Je, ale Honzo! Nazdar! Prosím tě, kam jedeš takhle nalehko? No jdu se projet, je teplo. Co ty? No to jo, ale vždyť nemáš pořádný boty, nemáš helmu. No teď je hezky, to snad nepotřebuju na koloběžku, ne? Jež, to si píš, že potřebuješ. Pojď, takhle tě nemůžu nechat jet dál. Vysvětlíme si, co všechno potřebuješ na koloběžku. Aha, tak jo, no. Tak mě teda, Báro, řekni, co všechno bych podle tebe na tu koloběžku měl mít? Hele, základ máš dobrý, vybral jsi super koloběžku. No a co k ní? Určitě budeš potřebovat helmu, brýle, rukavice, světlo, zvonek, držák na flašku a flašku. No a taky se hodí mít pumpičku. Ježišmarja, co to je? Ne, takhle jsem to nemyslela. Víš co, zkusíme to ještě jednou, pomalu a postupně. Co se týče brýlí, pořiď si nějaký cyklistický, vlastně na těm nemusíš moc koumat. Stačí, když ti budou dobře sedět, půjdou ti pod helmu. Jednak tě ty brýle ochrání před sluníčkem a zároveň ti pomůžou, kdyby ti třeba pinknul nějaký čmelák do oka, tak se prostě nalekneš a nevymeleš se. Co se týče helmy, taky doporučuji cyklistickou, protože v tomhle bys byl hrozně zapařený. Potřebuješ mi hodně průduchu, koloběžka je prostě náročný sport a v létě jsi zlitej od hlavy k patě, takže se hodí mít něco prodyšného. Rukavice, no, nevím, jak bys s tímhletím jezdil, ale taky doporučuji obyčejný cyklistický, nestojí to moc korun. A stačí, aby byly aspoň trošku polstrovaný, protože celou dobu se o ty ruce opíráš. A zároveň se může stát, že přiletí řídítka, to se prostě stane, takže budeš rád, že to nebrzdíš přímo rukama. Světlo, kouka máš, ale takový nějaký pofidérní. Ono i ze zákona musíš mít jak vepředu, tak vzadu světlo. A doporučuji si vybrat nějaký pořádný, nejenom abys ty byl vidět, ale abys i ty viděl na cestu, jestli tam nejsou nějaký výmoly. A co se týče toho zadního červeného světla, já mám ještě pojistku, mám ještě jedno tady na helmě, abych byla fakt vidět, protože to klasicky je docela nízko. A zvoneček moc hezký, jestli s tím dokážeš zvonit na cyklostezce, tak fakt jako smekám, ale hele, takovýhle zvonek to stojí fakt jako pár deseti korun a hodně ti to pomůže, protože až pátek odpoledne pojedeš po cyklostezce, budeš kličkovat mezi kočárkama, tak se ti určitě hodí zvonek. Flašku máš, ale doporučovala bych si koupit za pár korun držák na lahev a klasickou sportovní lahev. Mysli na to, že budeš potřebovat fakt na každou výšku mít dost vody. Taky doporučuju se přezout, takhle bys třeba do 5 minut si ukop palec a věř mi, bolí to docela fest. Pumpičku kouka máš, super, a jenom asi tu letu velkou nemusíš tahat každý den sebou na výšku. No vidíš, takhle se mi líbí. Jo, musím uznat, že jsi asi měla pravdu. Je to lepší, než kdybych na sobě neměl nic, nebo na druhou stranu asi není úplně fajn cítit se a být navlečen jako Terminátor. Takže určitě před jízdou je fajn se nad tím zamyslet. To máš rozhodně pravdu. A takhle budeš aspoň na cyklostezce v bezpečí. Vlastně kousek, co tě docela fajn stane, k Slunču nechceš zajet? Klidně můžem, už mám fakt žízeň, tak jedem. Super! Tak jo, pojďme si to shrnout. Co potřebujete, než poprvé vyjedete na koloběžce? Určitě se vám bude hodit pumpička, no ale sebou potřebujete helmu, brýle, rukavice, zvonek, světlo dopředu i dozadu, držák na lahev a lahev. No hlavně se nezapomeňte spoustu chutí si tu koloběžku užít. Já už pro vás jdu natáčet další video, takže určitě sledujte náš kanál a napište mi do komentáře, jakou koloběžku jste nakonec vybrali a hlavně kam jste s ní vyrazili. Mějte se krásně a trhněte si. Hehehehe